hostujícího celku Sokolu Modřice, Jakuba Mrákavu. Jakube, nejprve otázka, jak jste spokojen ve svém novém působišti, kdy před sezónou jste přestoupil z AVIE Čakovice do týmu loňského mistra extraligy? No tak ten přestup naplnil moje očekávání. Ten prvotní takový impuls bylo to, že bude mistrovství světa u nás tady v Nymburku a s Radkem Pelikánem máme šanci se dostat do nominace. Takže to byl jeden z těch prvotních impulzů a pak ten druhý impuls bylo změna prostředí a změna toho kolektivu a na 100% to naplnilo moje očekávání. Kluci mě přijali docela dobře, ještě jsem pořád nováček, takže musím lajnovat a zametat kurty, ale říkám, působení v Modřicích teďka naplnilo moje očekávání na 100%. Dnešnímu utkání přihlížel také reprezentační trenér Jiří Šmejkal. Jak hodnotíte svůj dnešní výkon a myslíte, že ta nominace na mistrovství světa, jak to s ní vypadá? Nyní jste byli na mezinárodním turnaji ve Švýcarsku. Jak hodnotíte svůj výkon tam a jak vidíte své šance na reprezentaci? Tak abych to zhodnotil dneska, tak my jsme hráli dneska tu extraligu naší na dva dopady. To je těžko srovnatelné s tím jednodopadovým nohejbalem, tam to je takový trošku jiný pojetí. Ale co se týče dneska, tak myslím si, že reprezentační trenér nemohl být spokojený s výkonem třeba mě a Radka ve dvojkách a ve trojkách, protože jsme oba dva měli problémy na příjmu. Čím nás domácí hodně zaskočili, jakože nás docela rozebrali tím servisem, takže tam asi nemohl být spokojen a kdybych měl hodnotit tu naši účast na švýcarském turnaji, tak si myslím, že jsme odevzdali 100% výkon, to, co od nás trenér očekával v té trojici, co jsme hráli my a škoda, že kluci ve skupině naše Ačko prohrálo s francouzskou trojicí, že jsme si to nemohli rozdat ve finále, ale rozdali jsme si to už v semifinále. Ještě zpátky k dnešku. Začátek pro vás nebyl moc příjemný, 3-0 jste prohrávali, potom ale došlo k totálnímu zvratu, prokázali jste velkou psychickou sílu. Čím to bylo, že se vám podařilo ten zápas úplně otočit? Tak zejména to bylo tím, že nás opravdu domácí rozebrali tím servisem, že jsme si špatně přijímali v té naší dvojice s Radkem Pelikánem. Zase u dvojice Pavla Kopa s Martinem Millerem, tam to bylo v té koncovce, že u Martin Spilka dvakrát úžasně zablokoval, takže tam to bylo spíš o tom, že nás domácí zaskočili tím, že nás vlítli, takže my jsme prohráli 3-0 a velký dík patří klukům ve vložený dvojice, který se parádně zvedli po chybách domácích a tu dvojku odehráli ve velkým stylu a tím nás nakopli.